Dámy a pánové, naším dalším hostem je Libor Bouček. Libor Bouček, toho jistě všichni znáte, a kdybyste ho neznali, tak je to moderátor, ale taky komentátor, a teďko třeba komentoval 30 zápasů hokejových, že jo? Mhm, 30. To je obdivuhodný, já to tady obdivoval už minule, když jste tady byl, protože já myslím, nejenže je obdivuhodný, že to vůbec můžete dělat, a vy to ještě děláte dobře. Ježi, děkuju moc krát. No, je to až s podivem. Někdy že byste to do mě neřekl. Někdy to až sere člověka, ale... ale... Je to jako, no. To, a do toho jsem koukal, že kromě hokeje vy třeba děláte i basketbal. Ano, my jsme, takhle jsem absolvoval i basketbal, no. No a to jste jezdil po světě s tím? A... To mistrovství světa v basketbalu se odehrávalo v Japonsku, na Filipínách a v Indonésii. A já jsem byl na těch Filipínách, kde vlastně to zahajovací utkání Filipín sledovalo přes 36 tisíc lidí. Bylo to vlastně v takovém místě, je to největší hala na světě. No a tam já jsem... Mohl byste to říkat trošku pokorně? Jako... největší hala na světě, 36 tisíc lidí. Já už jsem zase jak cvrček. Shodou okolností se to odehrávalo v hale z Vololitu, která má větší kapacitu, než která je normální. Mě si vybrali absolutní náhodou, v podstatě jsem jakoby zbyl. Jo. Tak jsem tam jako jel a zkusil jsem to a náhodou to vyšlo. Takhle. No ale tak vyšlo to taky, protože jste to byl schopný dělat, že? No. Na ten hokej to je taky těžký, jako. No není to těžký, protože ten hokej, my máme to štěstí, že, a ono to zní jako fráze a kliše, ale já si myslím, že máme opravdu nejlepší faninky a fanoušky na světě, který... To myslím, že máme dobrý. Fakt. Jako. To i koukali všichni... Ne, to si myslím, že máme dobrý, no ale stejně, takže máme dobrý fanoušky, to je málo, ale tak je pravda, má to tradici a tak dále, jo, jo. Je to tady vrostlý do toho našeho prostředí. No a spojí to tak ty lidi najednou, že no, už no ale o to víc, když budete blbej nebo něco, o to víc jim polezete na nervy. To jo. Když jim to budete kazit, tu radost, že jo? No a to je vlastně ta jediná ambice, kterou člověk musí mít, být jako ať vynikne ten hokej, protože to je logický. No. A to je ta nejhezčí na tom moderování, že vlastně člověk není ten středobod toho vesmíru, ale že jenom to vlastně jako zprostředuje. No, obsluhuje. No. A to vám rozumím, to chápu. A tak vyděláte i tyhle ty soutěžní a všechny možný. Jsme největší Česko u nás. Ne, máme rádi Česko. Máme, no dobře. No tak já, no. Máme rádi Česko máme rádi. No, a pak ještě nějaká. Tak máme, to máme zase, jak vy jste teď. Inkognito máte no a to ještě. Je zítra vlastně tady v tom vašem čase. No, inkognito. Že vy to a to taky děláte. Taky. No, takže vy děláte to i to a já nedělám sporty vůbec. Tak ale můžete přece kdykoliv. Ale MMA neděláte teda zatím. Ne. Zatím. No to ne, to by... Já jsem tady poslouchal a mě nejvíc vyděsilo to, že kdyby v té naší profesi, ano. Kdyby probíhalo před tím výkonem to vážení. To vážení? No to by mě úplně jako zničilo. No tak to se dá vyřešit. Se dá vyřešit váhou, ale... No já to chápu, ale že by přišli a teď by se měli opravdu den před tím natáčením jako tu váhu. A teď by tu váhu. A já bych řekl, že se svou váhu přinesu svou. Že to nesnáže, to je nehygienický po někom na to šlapat a ta... No, měl bych cinklovou o tom, ale ne, tak tohle to je strašná představa, ale to má víc sportů, že jo, to mají koně taky, jockeyové a tak dále. Je to taky jeden z důvodů, proč tyhle sporty nedělám ty vážený. A dělám jenom nevážený věc. Rozumím tomu, no, ale to taky obdivu, tam se musí ještě křičet. Já jsem myslel, že hodně křičím, ale tam se křičí ještě víc. Ondřej to dělá jako skvěle, to je ten, co to já vím, to je ten, to dělá výborně, no. Já ho znám. No, ten to samozřejmě dělá skvěle, ale říká, že křičí ještě víc. Pan Záruba, ten u toho hokeje taky jako umí zabrat, že jo? Ne, to je dobře, no, ale u toho se musí řvát. Musí. No, to je jako, já to nesnáším, když je to takový celý jako sofistikovaný a uklidněný řev a bordel, no, na to to je. Ale, no tak to jste si ten hokej pěkně užil 30 a pak jste ještě organizoval vlastně i ten Staromák, tam jste byl taky, že jo? No ne, tam jsem jenom přišel, no a tam no, už, tam. Jako to jsem neorganizoval. Ale zase jste si prožil krásný časy s tím hokejem. Jo, no je tam, člověk má velmi blízko k tomu, aby si třeba začal říkat, že to je i jeho úspěch. Jakože opravdu za těch, když začne žít v té hale, tak najednou tam potkává ty hokejisty a osměluje se, nejdřív
tak jako ale jim to... kine. A pak už jako člověk si s nima i plácá. No, tak... ale tak to ten sport v sebou je nese, že jo? Kdo neskáče, není Čech. No. A když bylo Nagano, tak všichni říkali, máme zlato. Já jsem říkal, no všichni ho nemáme, to ale dejme tomu. Ne, a teď bylo třeba to semifinále s tím Švédskem a já říkám, dneska to dáme, kluci. Ne, a dáme, jsem se zarazil, říkám, ne. Já nic přece nedám. Ale... No a když se zastavíte doma takhle, když takhle se připravujete třeba, tak to potřebujete být sám, ne? No já jsem na ten první týden šampionátu hokejového se mi podařilo přesvědčit moji ženu, že by bylo dobrý, kdyby jela s dětma na dovolenou. No to chápu, no, ale tak to jako nejde ona, jinak. Ona skoro odcestovala na měsíc, ale jinak jako vlastně já chodím buď moderovat, anebo vlastně domů. Takže já doma jsem často, teď jsem byl třeba non-stop s těma dětma asi 4,5 dne. Teďko? No. No, takže jste sytej, ne? Jsem, ale já jsem ještě přines, jestli můžu... Můžete, jo. Já jsem tady naposledy byl v roce 2021 a to bylo mému synovi měsíc a... Ano, to byl čerstvej. A dostal jsem vlastně takový, a dokonce myslím, že jste říkal, že to má na hraní, tak... Ano. Po těch 3 letech v podstatě... Šišmarja, jak to dítě zresovalo, ne? No, úplně. Co to je za fracka, prosím? To jako pes by to tak nezničil. No, ona to byla fakt svýho času jeho absolutně nejoblíbenější hračka dokonce. On je mě líto. Tak... No, je tam úplně všechno, tady jsou vlastně jeho první zoubky. Jo. A, kde je ručička, tu úroval? Ne, ona tam někde je schovaná, ale on vlastně o tomhle, teda o vás říkal, že to je pan moderátor Kraus. A říkal, jako, jo, chudinka. Mě nikdy tak neřek, takže vy jste vlastně pro ně jediný moderátor, no. Teda bohužel takhle jste dopad, no. Tak jsem si říkal, že možná kdyby pak přišel, je to strašný, no. Mě to až mě vás až líto, teda. Ne, tak na druhou stranu, podívejte, přinejmenším se dá říct, že kluk si se mnou vyhrál. No. Zároveň to ukazuje, že je to výjimka, ale pro něj jsem byl úplným ztotožněním hravosti a dobra. Jinak by se mě bál, že jo. No. Takže na druhou stranu mě to vlastně těší. No a teď komu je kolik Maxovi? Teď jsou Albertovi 3. Albert. No. Maxe, kdo má Maxe? Vy? Já ne. Ne? Já mám Rockyho. Proto já nedělám sporty. Můžu se jenom zeptat, nejsou tohleto hračky třeba od 2, 3 let? Ne, že by se, když tohle? No. Ne, to je pro jakýkoliv dítě, který se chce vzdělávat. Aha. A chce poznat svět, že jo? To, a zajímají ho dráty do oka. No. Tak na to je to ideální. Tak přijdete, on nemá očičko, ale la. No tak jenom to jsem vám chtěl ukázat. No tak vlastně... to je. A tak na druhou stranu se to užilo, mě to vlastně těší, tak to je hezký, prosím vás, vemte to zpátky domů, kluk to má rozehraný. Můžu tak jako, že to tam... Nebo opatrně, jestli... Nedejte to tam a vemte to klukovi zpátky. To já vím, jenom teďko až vás tam hodím, jestli opatrně, nebo... No jako, no takhle, mladý by se s tím taky nepáral. Dobře. No. Myslím vás, co tomu říká vaše paní, když takhle jako... Jste dlouhodobě třeba v rámci sportu, to je hrozná doba, že jo? To je 14 dní nebo kolik. No, ale já tak tady byla výhoda, že jsem při tom mistrovství v hokeji jsem byl doma. Ale ten basketbal to bylo... Já jsem jako jí to dávkoval postupně. Jako oznamoval? že možná tady je ta varianta, že bych někam odletěl. A jak dlouho jste byl pryč na tom basketbalu? 3 neděle. To je 3 neděle, jo. No, a to jsem ještě odjel dřív vlastně, jsem nebyl na tu finálovou část. Takže 3 neděle. No, ale ona to tak, jako zatím se zdá, že to toleruje, no. Nebo toleruje, tak je ráda, že mě baví, mě baví práce, totiž. No, tak to je ta životní výhra, tak musí jít ráda, že jste spokojený, šťastný, a ona taky, ne? No, takže jsme takhle spokojení. Tak ona je ta třetí žena, ne? Jo. No, tak dobrý. To by bylo, aby to nevyšlo, no. Ale to tak je, no, kdo hledá, najde, no. Jasně. Hlavně, když najde. Jo. No a vy jste její první nebo druhý? První. Ale... Nebojte se, Libore, to bude dobrý. Když vám takhle jde práce, tak ta žena má vždycky větší pochopení. A vy samozřejmě budete mít zas pochopení pro ní, protože když vám jde dobře práce, člověk je takový lepší. Jo. To máte absolutně pravdu. Tak to vám držím palce. Děkuji. Libor Bouček.